čtvrtina té naší formy. A když to je dělá, just from this side, just so you can see a little bit. Just a small piece. Tak jenom kousíček, abyste viděli, co jsem tam šermoval s těma rukama, tak jako... Tohle je podobné té vodě, které jsme dělali, nebo to musíme dělat.